Tento týden pomineme nějaké světové události, kdy tedy po takové bouři kolem Jižní a Severní Koreji hlavně utichlo nepřátelství mezi Severní Koreou a Amerikou, nebo přestalo se o tom psát, jestli nevíme, jestli je to následkem návštěvy Kimovy velvyslankyně v Moskvě minulý týden, tajné návštěvy a tajných jednání. Ale u nás hlavně proběhly volby s výsledkem, který sice se předpokládalo, že vyhraje hnutí ANO, ale výsledky ostatních politických stran byly dost tristní a jejich místo převzaly takzvané nesystémové strany. A co vy na to, pane Zbořile? Dokonce by se mi chtělo říct, že se ten minulý týden skoro nic nestalo. To nenastal konec světa, nebo nenastal při volbách v České republice zlomový okamžik, na který všichni upozorňovali, že se jedná o ohrožení demokracie a odložení všech velkých myšlenek minulosti někam nepaměti do propasti, ale dokonce i v tom světě, jak jste na to upozornil. Ještě před 10 dny jsme si mysleli, že jsme na prahu nukleární války a najednou Severní Korea zmizela ze všech vysílání a byla nahrazena povídáním o termínu předčasných prezidentských voleb v Keni, že, což jistě české posluchače České televize hodně zajímalo. Ale zajímavé je ten způsob, jakým ty volby proběhly, jakým se interpretovaly výsledky voleb a jak probíhají další ta povolební jednání. To je zajímavé, že ti lidé, kteří jsou vyzváni anebo píší politické komentáře voleb, že se téměř až na poslední 2-3 dny soustředují na to, že nejenom popisují, jak vznikne nová vláda, ale dokonce tu vládu téměř spolu vytvářejí, nebo si myslí, že ji spolu vytvářejí. Dost často, bohužel, jsou to lidé mé profese a neomlouvá je ani věk, ani politická neskušenost, ale to, když se jich televizní redaktor zeptá, jak bude vypadat příští vláda, tak nejsou schopni si dát bobříka mlčení a vysvětlit, že to nevědí a že nejsou věštci. Když už jsme tedy u té televize, tak řekl bych dokonce, že Česká televize tentokrát, pokud šlo o zpravodajství, že byla na dost vysoké úrovni. Nejenom, že byla vysoká, že lidé neváhali si chodit pro informaci na ČT24, které tak populární zase není, ale oni skutečně přinášeli zpravodajství samozřejmě s některými chybami, s některými informacemi, které se nedají ověřit, ale přinášely takovéto kvantum základních informací v podstatě na úrovni. A když si člověk ještě poslechl nějaké jiné zdroje, tak to české zpravodajství bylo nejlepší. To, co se psalo v zahraničí, které se tady často cituje, to jsou zprávy v podstatě negramotů nebo lidí neinformovaných, a to i z těch největších západoevropských tištěných médií. Co ale už je pod otazníkem, jsou politické komentáře k těm volbám. Chápu, že se politici, a je to jejich povinnost, snaží prosadit svoji vlastní interpretaci výsledků voleb. Ta je podivuhodná, ale zase, ať už je to pan Kalousek, nebo Vojtěch Filip, nebo pan Okamura, tak ti na to mají právo. Ale političtí komentátoři by buď měli být poučenější, měli by být schopni komparovat ta vyjádření politiků a zaujmout nějaká stanoviska a neplést si ty politické povolební komentáře
s předvolební kampaní. Oni vlastně mnozí nezapřeli, že někdy půl roku, někdy rok, ale někdy taky dva roky, psali ve prospěch jedné politické strany a není důležité, jestli byli placeni nebo nebyli placeni. Prostě politický komentátor někým placený musí být a obvinovat pana Kubičku, Radka Kubičku, že dostává od Babiše, to je, že dává mzdu od Babiše, to je tak neskonale hloupé, že to ani toho Miroslava Kalouska snad není hodno. Nebo ani takového muže nebo politika, jako je Miroslav Kalousek, to není hodno. A pak je tady ta třetí rovina, a to je ta analýza současného stavu. Tam měli zářit ti politologové, tam se měli předvádět, jak popíší a jak budou rozebírat ten současný politický stav a ne jak sestavovat příští vládu. Málo kdo si všimnul, že volební kampaň skončila oznámením výsledku voleb a že vlastně druhý, třetí den už nemá cenu se o tom bavit, že vlastně se jedná o nějaké postupné kroky, kterými se bude utvářet politika této země, ale také se budou utvářet politické instituce této země, především poslanecká sněmovna parlamentu České republiky. Pamatuju si, jak Václav Moravec zaskočil Petra Fialu otázkou, jestli bude chtít být předsedou poslanecké sněmovny, protože je druhou nejsilnější stranou a že tak existoval někdy u nás takový zvyk v té době od roku 1900. A on byl zaskočen tou otázkou a oznámil nám jenom, že se musí za několik dní sejít a tam, že o tom budou uvažovat. Tak ten krok už, kdo bude v tom uvažování o tom, kdo bude předsedou poslanecké sněmovny, ty už i ty ostatní strany dokonce učinili, ale s velkým spožděním. V podstatě se spožděním tedy několika denním a mezi tím ten prostor vyplnilo ANO 2011 svým rozhodnutím nominovat svého kandidáta. Zdá se, že ta volba jeho ustanovení je téměř bezproblémové, ale ono se nejednalo jenom o předsedu poslanecké sněmovny, ono se také jednalo o ty místopředsedy. A pro některé ty neúspěšné politické strany, které se tedy často stále ještě tváří, jako kdyby ty volby skoro vyhrály, a přesto, že jsou téměř koketují s 5% vstupní klauzulí, tak oni se vlastně si neuvědomili, že to pro některé z nich je takové záchranné lano nebo záchranný kruh, který by mohli využít pro to, aby alespoň mohli setrvat v předem připravených pozicích, jak se říkalo, v prohraných válkách. Ale oni vlastně to opomenuli a měli by se někdy podívat do Švejka, kde skončil Napoleon, když se opozdil o 5 minut u Waterloo. A takže jde také o místopředsedů a samozřejmě také o sestavení poslaneckých klubů a také o jistě v neposlední řadě ty různé výhody a nejenom o politický vliv, ale o ty různé výhody finanční a honorování služeb a asistentů a tak dále, které to místo v předsedy klubu nebo nějak v nějaké této parlamentní instituci přináší. A
Teprve dalším krokem jsou pak úvahy o sestavení nějaké vlády. Andrej Babiš řekl už před několika dny, odmítl se bavit s redaktorem České televize o sestavení koaliční vlády a mluví o dělném vládním týmu, který tady bude pracovat ve prospěch České republiky a její budoucnosti. To je zvláštní past, které v té první povolební diskusi snad porozuměl jenom Vojtěch Filip, který ještě k tomu dodal, že nejde jenom o dělný tým, ale také o odhlasování a schválení rozpočtu. Což v té diskusi vypadalo tak, že ti nově zvolení předsedové politických stran si vůbec neuvědomují, že to nejdůležitější, proč v tom té poslanecké sněmovně vlastně jsou. A z celé té celoroční agendy je právě ten státní rozpočet. Takže i toto bylo opomenuto, i to v tom, jak si předběhlo ano 2011 a zdá se mi, že i pan Okamura, ty ostatní politické strany. A nakonec samozřejmě by mělo dojít i na ty úvahy o koaliční vládě, ale nejenom o koaliční vládě, ale i o té menšinové vládě nebo o úřednické vládě. Teď se myslím, že poprvé včera byla o tom vážná debata s právním expertem, tedy s profesorem právnické fakulty, který vysvětluje, jak to chodí, jaké jsou lhůty, jak se musí dodržovat, jak se dodržovat nemusí. Renomovaný odborník na ústavní právo, pan Kysela, se nám už zabývá ve velkém článku na půl stránky úlohou prezidenta ve volbách. No, ta je jasně daná, ta je daná ústavou a ta nás v podstatě teď nezajímá, protože to je rozumí, ale nás bude zajímat ten průběh a zase se nám zdá, že jsme trochu ve zpoždění. Takže nechci se vracet k tomu začátku, ale kdyby člověk se díval na výsledky voleb a na to povolební dění, tak bych řekl, že se skoro nic neděje. To, že Česká televize přinese ohlasy voleb ze zahraničí, to je informace, kterou si, kdyby pan ředitel Dvořák byl slušný člověk, tak si ji vetkne za klobouk, protože mě zajímá, z jakého zahraničí, kdo to byl, jak jsou ti lidé informovaní, jestli jsou to lidé z těch zemí, kteří neznají ani kde, nebo nevědí, neznají tu mapu střední Evropy a nevědí, kde Praha leží a možná, že ty ohlasy ze zahraničí jsou z Moskvy nebo z Číny nebo z Nikaragui, že to je, ohlasy ze zahraničí jsou tak vágní pojem, že a vyzkoušený. Víme, že i pražský korespondent Spiegel občas udělal takovou botu, že se pak za to omlouval a styděl, ale ohlasy ze zahraničí jsou něco, co musíme opustit a přiřadit do toho odpadu toho, co nazýváme nic neprobíhajícím v minulém týdnu.